Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, tady společně se mnou je tady Assassin's Creed Toyotomi Gamer a dnes se podíváme na hru Magicka, je to tak? You spin my Víš, co se dělá s lidma, kteří se točí? Uíí, přestanou se točit. Jasně, plákni s nima o strom. Přesně tak, to je tak barbarské. Že? A náš ližař. Aňanka. Přesně tak, ale teďka už se k tomu. Aha, obrovský Yeti. Oh. Ten Yeti zabil našeho lyžaře. Oh, and now he's here to fuck us. A z druhé strany ještě k tomu. Dokonce, to je hotový butt sex. To je butt sex. Jak se dělá, já jsem zapomněl, jak se dělají blesky. Já ne, evidentně. Aha, a neschytal jsi to ty, buď rád. Počkej, já jsem... Já mám nabitej blesk, tak jestli jich přijde víc. Jo, ono přijde ještě tak dva. Tak to nakoupí. Jo, minulou jednou nás skočili dva. Ah, he's going to fuck me. To jsi byl ty, jsi posloužil jako vodič. Zabij ho! Tak. Kruci. No, fajn. Ah! Bad sex. Dobrý. Bad sex. Dobrý. Buďme rádi, že jsme to stihli, to bylo hezké. No, hezké. No, přijatelné. Tornádo, počkej, já jsem měl nějaké dobré kouzlo. Raise dead. Třeba kouzlo, vyvolání, já nevím. Počkej, mráz, šutr. Pazené dvanáctky. Kane, tež ten mráz. Co to umí? Já jsem půjde zapomněl. To bylo vlastně pár nemrtvol. Jo, fajn, tak to se bude hodit. Pojďte, moji smradlaví kamarádi. Počkat. Tak, teď jste ohnivý smradlaví kamarádi. A počkej, my jsme měli toho elementála nějakého, ne? No, měli jsme akorát Fénixe a velkou ledovou příšeru! Která dostane bleskem? Tak nedostane. Nice. Tak. Já ji snad healuju víc, do haje. Tehni, koupil to. Koupil to dvakrát. A masové kousky. Mražená kuchyně. Počkej, určitě jsme měli to elementála, nebo ne? Nebo to bylo... Jo, tak si to nepamatuju. Je to možné, že já jsem totiž hrál tu arénku, a je možné, že jsem ho měl tam. Rain, Tornado, Blizzard, Conflagration, Time Warp, Raise Dead, a takže Arcane, mraz, Arcane. Mám ho! Tak, kam jsi to dal ten blesk, pro boha? Kolik nevím, to ale... Nevím, ale co to děje, ty jsi pomalil mě! Zajímavé, že? Já nevím, co mám dělat, no. Nesnout mě! Počkej, já se snažím, no, už to nejde, Tak ty ten skončil! On nás snědl. Hlavně, že máme mouchy. Já jsem zapomněl, jak se to dělá. Jak se... VA, nebo AV, a? Nebo... AVA? Face roll, hotovo. Tak, nemáme ohnivé koleje za sebou, což je fajn. Když jsme... Ohnivé co? Ohnivé koleje. Jaký ohnivý koleje, pro boha? Tak když cestujeme časem, tak většinou za mnou bývají ohnivé koleje. Jo, a to musíš mít auto, no, tak ohnivý stopy, kdyby to náma byly. Přesně tak, no. Chudák. Jen pojď. Teď já! Jsme blesková dvojka. Připravám se jako rychlá roca. Pravda, máme nabité blesky a teďka už jenom neboští, který přijde? Krásně se rozprskl. Že? Thor by z nás měl radost. Tak ho ještě ho museli vzít kladivem ovšem. A pravda, to nemám, to jsem si zrovna... To máš do prčic. To jsem si dal zbroj. Pardon, špatný koudlo. O toho. Děkuji. Jsem meta... Za pokropil vodou. Je tady moc krve, přesně tak, musíme to umít. Promiň. Umít mě? Umít tebe a teďka tě odumít. Odumít? No, super. Odumít, to je slovo. Počkej, ASA? Jo, ASA byl ten telefon. Už to skončilo. Z těch sněžních mužů mám foby. O. Co stane, když si stoupnu do prostřed? Melon. Ne? Tak ne. Ohnivý symbol na zemi. Aha. Tak to máme asi zapálit, nech mě hádat. Ne, když tady budu já! Vidíš, zvládl jsem to. Ne, nezvládl. Musím to zvládnout. Víc. A, zvládl, hele. Proboha, tak proč se to otevřelo sem a pak takhle? Moderní, já nevím, moderní cesty evidentně jsou i zde. Bože můj, to obrovský pilíř. Ještě je tady něco většího. Jo, takže tady nefungují blesky. Jupi. Ok, takže... Yeah, we are screwed. Ano, přesně tak, dal by se říct. Tornádo, shooter, pára, voda, A nachystaný je prostě balvan, až ta příšera vyleze, tak... Počkat, shooter... Ne, takhle ne. Oheň, mám ho vylákat? Voda, počkat, shooter, oheň, voda. Voda, tam hrábe do země a z té země stříká krev, to se mi moc nelíbí. Tadí ho to. No. Tornádo se seklo. Tornádo se nám buglo. Cože? Vedle?
O, jde po mě. Zachraň si, kdo můžeš. Tak. A shooter bleskový. A bože, pryč! Já jsem na předem připravené pozice. Přesně tak, tak. O, jde z druhé strany, jde z druhé strany. Hořím, pěkně, děkuju. Hořím. ASA, pryč. Sport, já, no pozdě, ten to nestih. Tak. Pojď ke mně. Dobrčíš, tak ale měli bychom je zabít. To je vynikající nápad. Že? Jak? No to je, to jsem ještě nepromyslel, ale půjde to, udělej si, no to bylo dobré. Ohnivý kámen, pohromy a hrůzy. Tak. Pryč. Pryč, pryč, to se nejde pryč. Bohem. Utěkej. Pryč. Jo, já si tu klidně hořím. To je smutné. Tak, ale já nemám zbroj na sobě. Takže ohýlovat se, Díkej! ASA, ASA, mě spapal, musí mě zachránit. Ne, počkat, já nemůžu. Neresti! Ne. No skoro, tato, skoro. Tato nešlo nic dělat. No byl a tak vám, že ještě jeden uhořel. Byl jsi určitě hodně blízko. A. No, no, to je slušné. S těma zrůdama se nedá bojovat. Ale dá. Počkej, musíme to udělat jinak. Co na ně platí? Oni jsou mrazivý, takže oheň. No tak to beru zpět. Ohnivé kameny? Ne, já ho jdu upálit. Ohnivé miny? Zkus to, na já budu, já, ne, počkat, já tam nalákám. Co se to stalo? To ani nevím, ale povedlo se. Promiň, to byly blesky. No, to teda koukám. Ah, hořím. Hořím. No, tak běž a použij se jako lidská navnada. Pozor, ne. Pozor. I přesto. To zrušilo samo od sebe. A rychle pryč, pojď. Ah, fajn. Tak, hezky. Co jsi to udělal? Nevím, ale bylo to efektivní. Bleskový déšť. Bleskový déšť je fajn. Ty jsi ho. Aha, hej, takže takhle ne. Dívej se, kolik mu to dává damage. Co jsi to udělal? Díkej. Ty jsi ho zapálil a on umřel. Dobře ty, hezké. Bylo to efektivní. No to bych řekl. Počkej, tady bude něco tajného. Ale taky ne. Jo, například velké kulové střáska, má. To je no, tajné víc než dost. To jsem vždycky chtěl, ale zrovna dneska. Vyšky se ne, utíkej, to je to nejhorší monstrum ze všech. Co umí? Raždit. Máš 4 ruce, vlastně 8, vlastně 6, já nevím počítat. Třeba je to kamarád. O tom celně pochybuju. Zkusíme. Jestli to chceš zjistit, tak běž jako první. Ahoj, jsem přítel. Ah! Varoval jsem tě. Bože, co to je? Co umí? Řekl bych, že velmi špatná zpráva. Blikat. No, super. Palím! Pobralo. Shooter, už je skoro mrtvej. Palím! Tak, fajn. Nerozstřelil jsem, nevadí. Už se rozprskl, rozprskni se. Hnus. To jsem potkal jednou, když jsem byl v aréně. Usmažilo mě to! To? Má jméno. Jo, nesmíš, velká nesmíš. Hnusná příčera s velkým okem. To je moc dlouhý, než to člověk řekne, tak je mrtvej. Pravda, prostě checkpoint. To bohatě stačí. Zlé, ošklivé to. A teďka tady bude nějaký boss. A trpaslíci. A ne, ty nesnáším. V čem jsou tak dobří, že je nesnášíš? Jejich čarodějové metají shootery, bach na ty zmecky. Tak. Já jsem zabil toho čaroděje, dobře. Fakt? Problém vyřešen. A i mě, ale to nevadí. Lani. Já zabiju. VA. VA. OK. Utíkej. Tak. No, když jsem si nabíjel balovany, no dobře, no. To však ono to vyhýluje, no to jsem nechtěl. Nevadí. Hni se. Počkej, jak to někdo říkal v komentářích, RRF, tohle? A chcípni. RR. Dělal jsem mu do hlavy díru. A tak velkou, že ta díra byla přes celou hlavu. Počkej, tady nějaká ta, tohle. Lightning auka. Ty vole, co? Co to dělá? Au, ty mě bolíš, okamžitě to nech. Aha, takže to je něco takovéhohle, jo, chápu. Takže vyčaruju auru, která ničí všechno kolem, to není moc užitečný, že? No, tak v rámci možností. Já se radši nechám tu hmyzí hůl. Já se nevidím. Nebo se zabijeme navzájem, k čemu je to dobrý. Tak uvidíme, počkej, oni jdou, tu má. Tak tam nachytáme nějaký batsek, jen surprise. Jen surprise, dívej se, jo? Dívám. To jsem právě chtěl. Efektivní, ale úplně není. Jako život, já tam hodím. Já se snažím. Rý, pojde. To vidím. Bum. Sakra. Chtěl si tohle. Dobře, tak jinak. Třeba tohle? O. To je pěkné, akorát to úplně nic nedělá, to je škoda. To třeba tohle, hoši. Bum.
Tohle je ani efektivní. Wow. Oh, Ježíš Kriste. To máš. Je tady úplně experimentu. Ne, špatně. Takhle. QR, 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 QR. BOM! Shooter. Použij bleskový vejce, to je zabíjí. Tohle nejsou blesková vejce. Bo hezké. Blesk a oheň. Dělá ohnivý blesk. Jo. Který je tak trošku kontraproduktivní. No, tak koukám. A tak hlavně, že je sranda, co to? To jsou měny strach. Já to mám všecko pod kontrolou. No, po těch bleskových extempore nevím, jestli ti mám věřit. Extempore. Tady bude něco tajného. A tam je očičko. A! A! A, co se to, a! Navrhuji ústup. Beru. Tak, jak jsem to dělal? Nebo co jsem to dělal? Ne, to dělám špatně. Jak se to, je takhle, už to mám. Zdrhej. Oh bože. Jo, je pryč, je pryč. Je pryč. Tohle vás naučí, je zase špatně. No tak, v rámci možností. Takhle, tu máte. Au, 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 a jsem mrtvej. Džihad! Zabil jsem se vlastním kouzlem, pardon. No, jsi správný terorista. Co to je? Nevím, já to padám, bohem. Ale celkem úspěch. Počkat, pára. Bohem, pára. Tam tak tam nějaký surprise, oni bojují ze sebou, kreténi. Pára toč. A Arkane? Bohem, pánové. Pozdravujte v pekle. Arkánová pára. Tu. Vyberte si to hoši. A BOOM! To bylo hezké. Vás odnaučí. Kámo, pojď sem na skleničku, dáš si vajíčko? Nedáš? Dáš si vaječní koňák? No pojď sem. Je za tebou. Tak, ono to exploduje, děj se. Tak. A on teďka hoží. On se uhasil. Bastard. To jsem nechtěl. Vaka, já mu dám šutrový lektvar. Co má za meč? Oh, dobře on. Co jsi to zase udělal? Jo, nebo co? Co no, to... já ukážu. Jo, neukážu. No, koukám teda. Ohněte s tou stěnou, tak teď mu ukážu. On je nešmrtelný, ty si víš, a? Já jsem ho healnul pro jistotu, již já jsem blbec. Tu máš ráno. Ohnivý. Tu máš ráno. Huch, už mi to vůbec nejde. Já si udělám auru, která bude mít ohnivé efekty. Už jsem si myslel, že bude mít to světelné efekty, a bacha. Připrav si shooter ohnivý. Jak je ten ultra shooter, který bolí hodně? To jsou samý dečka, ne? Samý dečka? Tak zkusíme. To bylo na ně hodně efektivní. Počkej na mě. Ano. Míř na tu svinuchu. Bang! Hezké, ale ne moc. Nabíj si koudlo. Ajzl. Palím! Schytal to, bouchl. A je z ní sekaná. Není něco zajímavého tady dole, když už jsme tady? Jo, pravda. Tak já... No, tak radši až... Ne, pojď, jdem. No počkej, tam se uzavřeme. No vlastně ne, my se umíme teleportovat, my jsme inteligentní. Ano. No, jak kdo? Jak kdo a jak když nemá v ruce blesky. Tak jdeš nebo se s nima hraješ? Tak tam jsme měli jít, sakra. Nebo ne? Zajímavé. To je divné. To nemá, jde se vrátit podle všeho. Ah! O, tak venku, jsme neměli. Venku. Tak nejsme. Jsme? Tak ne. Zabo. Počkej mě. Oh. Velké oh. Já se snažím teleportovat, mě to nejde. Tak, a teďka... Už tě, on mě žere, ano, sežral mě. Jdu pryč. To ti doporučuju. To nejde. Jak to, že to nejde? To musí jít. Nejde. Už žije, že jo, jen tak, kdyby tě to znamenalo. No, kde žiju? Dobrá otázka. Je tamhle. A žiješ, ale koukej. No, ale moc na mě teda vidět není. To půjde. Schoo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 o
Ale hoří, to je výhoda. Tu máš hajsi s mizákama. Tak, bleskový štít, ten na ně platil. Ty mizáci moc neúčinní ta nejsou. Ani ne, že? Vem si moje vejce. Nevezme si moje vejce. Ne, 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 ne! Puste mě odsaď! Já jsem umřel, musím mě resnout. No, no, to už nestihnu. Už mě mají pořádek, tak tam tudma ne. Ti jsou teda hodně těžcí. Ještě, že to byl checkpoint. Jo, tak tam tudma už nejdem teda. No, to musíme jít nahoru. Teď už víme jak na ně, teď bych se jich nebal. Ano, já se jich nebojím. Musíš ale nějak decentně odstranit toho nusáka. Já jsem ho jmenoval dostal shooterem. No, tak zůru do toho. On bude házet shootery, bacha na něj. Cipni! Teleportujou!
Vez na ty šutry, vez na to, jo. A koupit to nestačilo, pro ně mám ještě nášu v podobě vaječného koňaku. On se portil, on tomu uhnul mecha. Vyžer si to. A BAM! Pozdravuj v pekle. Pára, a řekni jim, že už jdu. Blesková pára, bože, to je úžasné. Jsem byl já! Promiň. Já jsem se díval na ty kouzla spíš. Jak si to můžeš splést? Já nevím, já jsem se můžu dívat. Já jsem bílej a oni jsou hnědí. Měl bych si zajít na oční. Mohl bych, že? A hned potom na psychiatrii. Tam mám plánu jít, no, do háje. Takhle tam skončím já. Počkej, to jsou špatné miny. Ale tak celkem jo, dobré. Špatné? Ale tak v rámci, oni jsou bleskové tak trochu. Tak trochu bleskové, no to je úžasný. Bleskové, to jsou miny, které tě vyléčí a ještě vyfotí. No, přesně tak. To jsou ty miny největšího kalibru. Pára, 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 nevím nějaký papouš. To jsou ořechy, že? Nebo něco takového. Co? Pára se jmenuje. Oh, tak bacha na něho. Když máš štít, tak mě bolí. Aha. Tak pára, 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 blesky. Tenhle ok si myslíš, že mám páru, jo? Nemáš páru, o čem mluvíš. Hezky jsi zabil, pěkná poprava. Pardon, tato část plánu nebyla v plánu. Ne, počkej, takhle ne. Neříkej, že ani kousek tebe nechtěl, ať zemřu. No, možná kousíček, no, počkej, tak. Já jsem napomněl, jak se to... ne, počkej, takhle ne. VA. VA. Jo, no, to jsem měl vědět předtím. S tím si tam hrajou, že nechodí. Chcem to vědět? Ne. No, radši ne. Balvan! Tato obyčejná pára, máme pařeného... A. Říkáš? Blesková pára, to je krásný. Takže jdem nahoru teďka. Bacha to vidíte. Já jsem se portil na tu minu. Tuiii. Jo, tak to není efektivní. Mrazivý oheň? Vidíte si tohle. BOM! Mrazivý... To teleportoval zpátky, no dobře, tak už to chceš ještě jednou. Mrazivý mráz. BOM! Nějaký odolnej hošan. To je kulomet. Mrazivý kamen, ne. Že to ani nečinkuje. Máš blesk. Ráno. Mrazivý blesk. Oh! To byla nějaká brokovnice, ne? Ona to nevleze, mrcha. Trošku, no. To, no, tak mě to na to portlo, to je úžasný. Chtěl bych touto cestou poděkovat těm blbcům za kvalitní teleportovací systém. Který vůbec nefunguje! Tak, žiju. Už bychom ho mohli zabít, že? A! No tak teď je to na tebe, je v tvojí jurisdikci a bacha, kde jsem jejich boss. Taťka. Taťka všech trpaslíků. Takže to? Trpaslíčí taťka. Nice. Co to je? Promiň. Tato část plánu, jak jsi řekl, rozhodně nebyla v plánu. Děkuju mác. Krecí písek. A je. Bacha na toho samuraje. Musí tam říct něco japonsky, jinak nás nenechá. O, dobr. Tak jsem se zabil, ale... No, ale... mě taky. Hej, nám to tak dneska nějak moc... Tak se zasmáli, tak máš toho místa na disku, jen tak mimochodem. A, řekl bych, že dost, ale tohle bylo nemilé. Ale koukám, že dneska nám to jde. No, řekl bych, že jde. No, no. Nejvhodnější termín pro to, jak tady kur píp píp. No tak v rámci možností. Kurá se čutrým nechá, palím! Viděl jsi to? Neviděl, já jsem se soustředil na palbu, ale bylo to zničující. Jak hlavně, ou. Zemři, o, vedle. Zabije mě. A počkej, jak to bylo, to byl mráz, šutr. Lehni! Ten můj byl hezčí. Ten můj šutr byl nevadí, ale půjde zase dosekal na kousíčky, budu byl efektivnější. Počkej. To nic nedělá. Pasivka. Jsem odolný bleskům a když jsem aktivka, tak to bolí tebe, že? Jo. A teď asi umřeš, protože jsem to zápal a nemůžu s ním vzdělat a tebe to zraňuje. Ne, dobrý. Jo, to zraňuje, no. Už jsi zvyklý, že jo. Takhle tak běž a hraj si s nima. Posleduj, jo? Sleduju. To no, to teda sleduju, to jsem teda viděl. Co to bylo? To byl zmršený šťouh, kamaráde. To bylo teda hodně dobré. Ta planeta vlítla ze stůlu a žblunikla někomu do piva. Asi ne. To bylo přesné. Toto je. To byl, ale to byl, viděl jsi tu se, ten sebevražedný útok, to bylo aspoň halala. No, celkem úspěch. Tak, pojďte mojí trpaslíci, už nám chybí jenom Sněhurka, bude vás 7 a jsme ideální. Sněhurka 7 mrtvol. Už ano. Ne, míř na mě. Míř jsem na tebe, míř jsem na toho Haranta vedle tebe. Harant. A bacha, kde jsem ten magor.
Jo, už zase? Bomba! Tak jsem... tohle taky nebylo původně v plánu dobře, já a jsem... jsme se trošku proletěl. Já vlastně, jo, ty jsi zabil! Já jsem totiž tu samou chvilku, co ty si dal mini, já jsem dal zeď a ona explodovala. Proč jsi to udělal? Proč? Já nehraju, já jdu domů. Proč jsi to udělal? Jak řekl kartem, na vás, jdu domů. Oni mají štíty, na to pozor. No, nepovídej. Já myslel, že to je nějaká obří železná obálka. To je svaz ocelových pošťáků. Užijte si to! Kde je tvůj štít teď? Ne, kde je tvůj bůh teď, se říkalo na disky. Za mých mladých let. No tak to už teďka boha nikdo nevěří, ale ve štíty, to je něco jiného. Přesně tak, štíty to je in. Já chci jinou hůlku. Vem si třeba tu moji hmyzí, je jich tady víc než dost. Jak to? A pak se stalo, že tady tolik, co? Palím! Vedle. Oni se hrajou s mýma hmyzákama. Ale jsou moji, pozor. Tak ten šéf skončil. Já chci toho zbroj. Proč jsi umřel? Proč jsi nechal jo, upravit? Počkat, já jsem se nedíval, že je přede mnou borec, sakra. Já si mířím na toho šéfa takhle odvádět pozornost. Počkejte mu nedadeju, toho mi nech. Tak jo, Brecha. Osobní vendeta. Nechám. Takže zatím je to 1-0 pro něj. Stále 1-0 pro něj. Ticho tam. Hezky. Tak, teď je to 50-0 pro mě. 50-0 pro tebe, vereš, ale tady nějaká sekira. Aha, mám sekiru. Bože, sekira trpasličího šaška. Funguje, hele. Jo, seká lidi na malý kousky a vyrábí z nich trpaslíky. Ano, a na mágii nefunguje tak moc dobře, no. Škoda. To mě nikdo trpaslíka dělat nebude. Nechtěl bys? Ne. Určitě? Hele, neštěně, bo ti to vezmu a narvu ti to do kapuce. Do kapuce, děkuju. Mráz a oheň. Myslíš, že to bude efektivní? Já chodičku uvidím, ne? Pojď na mě, palím. Trapas. Moje byla efektivnější. Trapas. To se dá odrážet, hele. No, jako musíš. No to vidíme, jak se dá odrážet, hele. Musíš být rychlý. To vidíme, jak se to dá odrážet, hele. Části rychle. Co to kurňa bylo? Jak jsem se no, ovládl? Já nemůžu nic dělat. Nejsi. Jsi zmažený. Já nemůžu resovat, já nemůžu dělat nic teďka. Máš nabito magii. Hýlí se! Já jsem tě resoval, proč to nic nedělalo? Teď jsi zmačkal res, proč to ani nehnulo? Ty jsi zmačkal res. Mačkal tam mezerní jako blbec a nic. Jasně, jsi mačkal, já ti věřím. No, tak to bylo hezké. Proč jdem tak pomalu? Nevím. Proč tak pomalu? Aha, já jsem měl nabíte kouzla. Fajn. Víš, jsem nic nedělal. Co to je za jazyk, bože můj? Nevím, a určitě ho nehodlám. Hodlám jim ho spíš vytrhnout. Ty jsi nějaký našpaný, že jsme umřeli. No, jenom trošičku nás... Rozloben. Dejme tomu, hele, oni se mlátí navzájem. To je dobře? Určitě. Žijete si to. Ha, létající tepažlíci. No to by bylo dobré pokračování jednoho britského sitcomu, létající trpaslík. A snad ne. A už je pokračování červenýho. Viděl jsem, no. Nemyslím zpátky na zem, bude ještě nová série. To jsem slyšel, ale neověřené informace. Bude nová série, no nevím, zpátky na zem bylo dobré, ale asi ne tolik, co předchozí. Jasně, jo, mimochodem, až tak bude ta obří příšera s tím obřím okem, tak žádný experimenty, prostě šutrem do toho oka. Šutrem do oka, jo. Dobře, takže zkusíme experiment, když můžem. Já, no tak dobře, tak si hraj. No, to se ti povedlo. Krása, tleskám tvému čarodějnickému umění. Zvanému Team Kill. Ne, ještě žiješ, ale... No, teď mě dostal. Já tu padám, bohem. Taky. Pardon, ne. Říkal jsi, že odsud padáš, ne? Padám, ne, letím. No, když letíš, tak jednou začneš padat. Ale bože. Co jsme si to minule říkali o těch Team Killech? Že bude i nadále pokračovat? Já vůbec nevidím. Dobře, nevidím vůbec nic. Pojďte si to. No pojď si pro vaječníku nějak, no pojď. Tak. Je, tam mrcha čaruje nebo co? Tam mrcha čaruje. Oni všichni čarujou. Vážně? Jsem se nevšim. Co jsi udělal? No ale udělat půlku těch blesků, to je celkem umění. A vidět, jak jsou ty blesky účinné. To vidím, ještě to nakoupili moje mýma vejce, ale jestli se nepletu, jejich bosák.
Aha, oni jsou jak imunní najednou. Asi mají brnění z gumy, mrchy. Proč mě zapálil? A co dáč? Tato část plnu nebyla v plánu, já jsem tam střelil shooter, nic víc. No a oni explodovali ty moje miny, nebo co to tam bylo? Uchvatný. A jejich šéf je pod drnem. A trpaslík letí pryč. Furt naživo. Unbelievable. Still alive. Oh. Valve, slyšíš to? Tak, na to bych nestoupal. Schválně, uděláme taky pokus. Aha. Dobře, tak už jsi to pokusoval. Dobře, už do pokusu a jdem trefit nějaký kámen do oka. Dej si štít. ED. Bože. A kolečko, tak no. Bude uchvatný, když se nebude moc dílovat. Jen tak lehce, no. Tady se nám někdo netrefil. Já se netrefil, když jsem mířil přímo na něj, bylo tam to oko. Tady se nám někdo netrefil. Bylo tam to skurnění oko. To je nemilé. A teď tady jsou dva šašci. Tak. On to zdal. On třeba chce být náš kamarád. Neberem. Tu máš. On to obešel. Co jsi to udělal, Pepíku? To, tak to bylo krásné. Co naučil lítat. Jsem dobrý, nahoru. Myslíš, že můžeme spadnout? Můžeme, neskoušej to. Kam jsi zmizel? Jsem si chtěl takový hlubší průzkum udělat. Jdu se proletět, tak tě péro. Tohle nebylo vůbec hezké. Ty vědě, by ti tam ty vejce odpálili znovu, abys tak chlámal. Jsem demoman, dívej. A počkej. Co mě dělá dobrým demomenem? Kdyby byl špatný demomen, tak tady s váma nesedím a neprobírám to! Oheň, hele. Nepovídej. Tak bude stačit jedna ohnivá mrtvola tady? Promiň, to ještě živá mrtvola. Stále, still alive. Víceméně. Ah, still alive, still doing team kills. Kniha. Summon element, máme elementála. Arcane, štít, shooter. Na to nevidím. To není shooter. Arcane, na to neštoupej, to je takový pokus. Arcane, štít, shooter, to dal. Para, arcane. EF. Tak a to je takový mrtvý elementál a ty ho musíš aktivovat. Třeba já mu dám oheň a blesky. A teď je můj a je super. Aha. Aspoň kolec, doufám, že je můj. Já mu dám páru. Ten můj sice nemá páru o tom, co se děje, ale tak... Tak a co teď? Nemám dání. Jo, tohle asi není nic víc. My si musíme jít na ty troly tam. Aha. Jupi. Nebudu se ještě hejbat tady tyhle ty mrchy. Jaká tajná páčka tady. Info je nesmrtelný. Oni tam nepůjdou, co? A ten mu je smrtelný a ho to healuje. Půjdou, takže je vyvoláme znova, to není takový problém. Ne, počkej. Jo, já jsem tu už, aha. Počkej, připravíme si na ty šašky, co je? Na ty šašky si vytvoříme elementály. Li. Hlavně, že ne, delementály. Delementály, anebo, no, delementály. Počkej, jak jsi říkal, že to vyrábí arcane. Arcane, štít, země, shooter. Pára, arcane. Jo, mám to. Tak, a jdeme. Ano, velmi pomalu. já tam půjdu první, takže ono tě to vcucne. Aspoň doufám teda. Tak, elementál. Elementál nejde. Já mám. Já ne. Počkej, tak já mu udělám oheň. Co? Oheň. Arcane, štít, shooter, pára, arcane. A ten můj bude úplně super, já mu dám úplně všechno totiž. Já jdu radši dál, to vybouchne. Ono hněví, no to jsem teda. Už jsou tady. Zapte ho. Proč na mě? Já nechcu. Nejsem chutný. Žiju, hele. Netrif, aha. Už ne. Netrif. Ti elementálové nám teda moc nepomáhaj. Ale jo, pomáhaj, odvádí pozornost. Počkej, ty můžeme blesky, co tady blbnem? Nemůžem. Je to, že ne. Já mě zase žral blbeček. Neumři. Netrifovat, utíkej. Proč to po mně, já nejsem chutný, já jsem nechutný. Blesk. Nejde to. Okamžitě mě pusť, jo, žiju. Tak si vyhýruj honem. V, F, A, S, A. Jsem nechtěl. Blesk. Pak to nejde, takže to nejde. Jsme už venku? Nejsme. A jsem seželanej, Já ohořím! Ohořím, tak. Tě resnu, počkej, VA.
Spravím si ohnivý shooter. Oni jsou furt plní života. Jsi mi vylezl do rány. Trošku kontraproduktivní. Živej? Ano. On prošel mým štítem, to je úplně. Já tady budu pobíhat a budu odlakovat po schodu. Jdem dolů víc. Tady nemáme jít, hele. Děláme. Ne, nemáme. Proč jsme tu teda? Nevím. Ale já říkám, že je nějaká tajná páčka, ty jsi neposlechl. On mi ho snědl. A ty tady všichni bídně zemřeme. Ne, odmítám umřít. Už zase. Utíkej, mám tady shooter. Já jsem posledný. No, jsem mrtvej. Taky. Ne, ty si žiješ. Ne, já nemůžu. Ty jsi. Chtěl jsem tě oživit, ale už mě usmažili. Tak co tady? Tady jsou dveře! Ježišu Kristu. Já tady vidím dveře! Tady tu fakt jsou. Tak po 28. doufujeme naposledy. To už přestává být vtipné. Zase musíme zmátit toho chlapíka v kuchařském kostýmu. Já na kuchař, blbec. Mě nebaví mátit kuchaře. Tak představ si, že ti donesl polívku, ve které bylo... Moucha. Pane vrchní, mám v polivce mouchu. No tak, teda pěkně děkuju. Pane vrchní, mám v polivce mrtvolu. Mrtvý, to mi v polivce nechcu. Já už přivej. No tak mám to zase nebyl. A ty máš rád nebýt živý. No, teda pěkně děkuju. Jsi říkal. Sterakdary, zabíjej mě, jak budeš chtít. Jo, zabijej mě jak hrdlo ráčí. Přesně tak. Bole. Já myslím, že... Ne? Neříkal jsi to? Ne. Fakt? Ježiš, tak to jsem se přestal. Ve chvíli zhulenem snu se ti to zdálo, prosím. Tyhle, na začátku celé série jsem něco takového slyšel a ježiš. Tak počkej, Já mám napětý shooter, jedu pomalu. No, to bylo efektivní. Jsem se lekl. Já tě uhasím. Tak ne, no. Tak to je tady akorát dal kytičky, nebo co? Na tvém pomyslném robě. Počkej, para, shooter. Palím! No to bychom se, já na to kašlu, já jdu klasika prostě, to je vejce. Vejce jsou klasika, efektivní klasika. Budu velikonoce vlastně, že teďka někdy? Jo. No tak. Uí. Ať hody do provody, chcípni a vybouchni. Co jsi to udělal? To nevím, ale vypadá to, že umíráš. Tak trochu. Už ano. Počkej, když udělám ohnivý shooter. Aha, to je zajímavé. Promiň, už jsi přestal počít ty shootery na hlavu? Já jsem vymyslel něco úplně úžasného, děj se, jo, my teďka zbohatneme a budeme bohatí, úplně nechutně. Až mi tohle video ani nemůžeme... Chceš pořádat veřejnou sebevraždu a vybírat vstup, ne? Ne, děj se, jo, ještě mi oživ. A my uděláme masivní továrnu na hole a meče. Já se budu furt zabíjet, ty mě budeš oživovat. A budeme to prodávat. Jo, na eBay kupte si hůl mrtvého muže. No to se nedozví, že to je od mrtvého, ale prostě budeme jenom tak nechutně bohatí. To bude úplně perfektní, nemyslíš? Mm. Nesdílíš mě nadšení, koukám. Ne, já proč jsem... Proč celé obcházíš se zmoch teleport? Ah, já jsem z toho v kuse a potřeboval jsem se napít. Jo. Berde, protože už mi z toho vysychá i huba, jak jsme suší tady v této hře. Proč ne bum? Ne! Bum. To mě nemůžeš varovat, když se pokládáš bomby! Proto bum. Proč ne, no prostě proto. Pokládám miny, jo. To jsou ještě dvě, jsem se ani nevšiml. Tak, jsou mrtví. Viděl jsi to, on se úplně nafoukl. No, náfuka jeden. Džihad! Surprise! Wow, takový Armageddon. Nebyl Armageddon, to byl Arma Blbon, taková sebevražda. Ježiš, oni jsou úplně. Já žiju. Jaká sebevražda, kuky, no ně. Dobře, pokud o sebevraždu. Tak počkej, zkusím něco nového. Shooter. Pára. Shooter, jo, zkusíme něco nového, zase nás to zabije. Tak ne, mráz, tak jo. Zase netrefím. Tak mířím přímo na to. Šiši Kriste. Co ti říkal? Ty máš poslechnout mě, klasika je nejlepší. To asi ano, o bože, to bylo za 4000, ještě jsme uhli. Fakt je to nejlepší. No, vedle. To máš úplně talent se netrefovat. Ty máš zase talent se trefovat, ale do mě. To je věc druhá. Nevím, co je, jak ty říkáš, víc kontraproduktivní. Aby dal na most vejce a odešel, co ty na to? Já tak trošku přilákám.
Více. Jenom dvě. Jste nějaký chudý. No pojď tomu blíž, srabe. Odpustí. Zkušený pyrotechnik z té Ragdary. Co je to tady zkušený, za mě? Spíš zkušený balován, jak se tak koukám, co jsi tady udělal. Jsou tady miny, co uděláme? Položíme na to kámen. Uiii! A zmizel. Čověče, teď ti to mohlo, ježišmarja, teď to mohlo skopnout dolů, jsi si toho vědom. No, ale tak jako stalo by to za to, ne? Vždycky si chtěl vědět, co by se stalo, kdyby jsem byl pyrotechnikem. Jsem teda chtěl, no. Na! To vidím. Na! Sakra! Sakra! Jsi to měl víc zatáhnout. Počkej, já tam rozbiju tu překážku. Mhm. Jdeme pro elementálky. Ne! Co jsi to udělal? Nevím, vypadá, že jsi něco přičaroval. Tak, počkej, ohnivý kruh, děj se. Tuf. Mám styl, ne, už v tom. Přesně vím, co mám dělat. Já bych se s tím mal, kdybys vybuchl, to by byl aspoň styl. Doufujeme, že ne. Tak. Já vím, jak to děláme, prostě přičarujeme elementály a zdrhnem. Zrovna jsem to chtěl říct, zdrhnem. Jak takhle? Počkej na mě. Uiii. Ne. Okej, to vaši stojí asi ty partnáhu, tak. Ne. A víc ne. A úplně nejvíc ne. O, ty jsi prošel tím kamenem. To počkej, arcane, štít, shooter, para, arcane. Počkej, já jsem tam měl, jak to dělá. Arcane, štít, shooter, para, arcane. Arcane, štít, shooter, para, arcane. Teda. Počkej, dáme mu heal třeba, ne? Bude větší sranda. Tak, oheň. Oheň. ASF a jdem do prčic, pryč. No, hotovo, co se s tím tady tak... Ježišmarja. Berto, jsme tady dvakrát... Ty tady bude víc, ne? Doufám, že ne. Vlad, to značí, to je dobré znamení. O. To nejde. Značí dveře, které se sami otevírají. Přesně tak. A beru dlouho. Proto mám taky hruzu ze supermarketu. Ale ne. Hruzu se... O, to musí být těžké. A buď. Kuchař. Očák. Rytíř. Trpaslík. Skyrim, jdem nahoru. That's entire... I suppose less... Že bychom se měli schovat, říkal. To je vynikající nápad, zrháme? Tady se schováme. Co? Spousta mrtvých princes? Počkej, arcane život. Spousta princezen. Já se nemůžu hýbat, už můžu. Schováme se. Ne, ty jsi... Ty jsi to pokazil. Jak schováme, ty? Jak já, ty to hážeš na mě? Tak možná. Jak si považuješ to házet na mě, teď jsme byli oba na stejném místě. Ne, no to jsme teda nebyli. Teď jsem stál u tebe. Taková lež, ty jsi stál někdy, děj se, tady jsi byl ty, počkej. Byl jsem tady jak teďka stojím jsem byl. Jasně, že byl, a teď jsem umřel. To tě patří. No a dík, horší to snad ani by nemohlo. Ale jo, fajn, položil jsem, aby se mohl žít. Tak? Já jsem měl schovat tady za tu stěnu, už to mám. Tak, to byla ta nejtrapnější zeď, kterou jsem kdybyl životě udělal. Tak. Ty vám přeji, adie. Tak vám takovou stěnu. O, ježiši Kriste. Ten debil. Mě bys zabil přes celou mapu. Takže máme jinačí problémy. Tak teď ten zmrdlej. Jo, nejenom to. A mrtvej. To je to mi. To prčic. Resuj! Okay. Jo, dobře. No, teď jsem mrtvý. Tak tohle nejde udělat, musíme se schovat totiž. No jo, ale kam? Jo, tam, kde jsme stáli. Ne. Stál jsem u tebe, bastafidli! Ne, ty dej si, jo, pojď sem, já ti ukážu, kde jsi stál ty. Ty jsi stál někde tady úplně? To je prdla, jsem stál tady. Tady jsi stál ty, jo. Já byl tady. Tady, jo, prostě. A ty jsi, a já úplně já byl tady. Stál. Držku bude, byl tak tady. Tak pojď sem, a schováme se na kamery, pojď ke mě. Tak, jsme já byl přímo tady. Jo, jasně, že jsi byl. Jestli ty to blbě ujíždí, já byl do prdele tady. To mě nepomlouvej. No pojď. Vidíš na tu cestu? No nevidím. Já to taky nevidím, sakra. Promiň. Tak. Já jsem fakt stál tady, tady kousek od tebe. Jestli jsi mě viděl blbě, tak to máš spožděný. Kousek ode mě jsi stál, a to je ten rozdíl. Stál jsem kousek od tebe, asi metr. Počkej. Už tam furt jsou. No, budem dělat, že tady nejsme, hele. V tom jsou jsme druhý. To se můžeme schovat do té hromady mrtvol, bej tady já, tak se schovám do hromady mrtvol. Aha! Vidíš to? Špácen, to je maďarsky? Špácen, německy.
Tak vidíš, jak jsme to zvládli, no. Ty tady vleze další armáda a budeme mít po ptákách, hele. Doufám, že ne. Počkej, nebude to nějaká tajná věc, která jsme třeba špatně. To je deb... Oni nám lhali. Tady jsou kolečka. Halim! A vedle. Aho. Ten velký mě štve. Tu máš ráno. A jsem mrtvej. Kde jsem? Nevím, kde seš? Nevím. Já mám nápad, já tě radši. Jo, mrtvej. Už zase? Nebo ještě? Ještě. Proč? Tak, Arcane, jak to bylo? Arcane, Sheet Shooter, Para, Arcane. A oheň. Já jsem mrtvý, tak trošku. Brezvázem tě, ovšem, no, teď jsem mrtvý. A mi to celé seklo. Jsi živej. Mi to celé seklo, dobrý, už žiju, žiju. No víš, takhle si to seká, proto mě vidíš tam, kde já nejsem. No, tak to, teď jsem mrtvý zase já. A zase jsem mrtvý, co mě to zabilo. To přestává všechno. Arcane, Sheet, blbost. Blesky. Máme elementy na blbost. To mi, jo, blbý elemental. Hele, než mě smažíš, co to děláš? Co, letí ve miny? Jsem myslel, že... Dobré, pro zdraví. Já jsem myslel, že jsi myslel, že už na něj použiješ nějaký... Co to bylo? Co jsem to rozbil? To nebyl můj elementál, že ne? No pochybuju. Ale něčeho jsem našel, ale nevím, co to bylo. Já jsem to zapomněl, jak byl ten elementál. To prostě Arcane, Sheet, Shooter, Arcane? Jo. Shooter, Arcane. Tenhle bude mrazivý. Tak dobře, tak je taky dobrý. Co jsi to udělal? Já jsi taky někoho vyvolat. Tohle, bombu. Taky si jednou vyvolám. A bude párový. Tak, dej jim, máš páru. Arcane, Sheet, Shooter, Arcane. A bude to Ferra, bude mít život. Tak to nejde, dobře, tak to bude kámen. Kámen nějak Ferda. Tak bleskáč Ferda. Jo, pamatuju si to dobře, tak a ty budeš mít Arcane. Bleskáči? Můžeš Arcane? Můžeš Arcane, krása. A pěkně svítí. Hotový Darth Vader obouruč. Proklatě. Už mě nechte být. Ale ti hrajou, počkej, já si ještě jednou vyvolám, bude sranda. Tak. Uděláme si armádu Arcane. Můžeš si vzpomněl, jak to dělá, jak to se dělá. A ty budeš mít... Ne, počkej, to blesky už máme. Vodě. Pardon. Vodě, ty jsi mi zapl mojho elementála. Tak tady můj, počkej. Vodní. Vodní? Se na to vybodní. Oni nám zabili našeho elementála. No, bych řekl, že z nich udělají sekanovi, tak. A dost. Ten trpasík to úplně drtí. Nějaký... To chce něco zničujícího. Něco více zničujícího. Třeba tohle! No, hezké. To byl double kill, to dobře. Double shot, no, iron kill. Co to je? Nevím. No, jsme tady ještě něco zapomněli, takže... Já tam nejdu. Tak pošleme napřed špiona, ne? Co to jsou za zvuky? Dobře, už jsem se lekl, že přijde nějaký obrovský, gigantický, nechutně velký a odporný, jednooký boss. Aha. Jako myslíš velký to? Vysloveně lepší. Vysloveně lepší. Jsme v Mori, nebo co? Kežby Morie. Tohle, kamaráde, peklo. Arcane, Sheet, Para, Arcane. Mráz. Arcane, Sheet, Para, Arcane. Já jsem to udělal dobře. Já ne. Víceméně. Co ti to naučí? Naučím ho blesky. Co to je? Já jsem mokrej, jak je to možný? Ale to mě namočil. Tady blbec mě namočil. Já to jsem byl já, promiň. A to bylo úplně nechtěně. O nechtěně, no, ale to se... Oni mi aktivovali elementála, doufám, že budem tady. Ne. No a dětskou bude sranda. Otázka zní, jestli místo na mém disku bude dost velká sranda. No, tak fajn, tak se zabiju pro jistotu. Nemůžeme být neviditelní, to je taky jedna schopnost. Zůstaneme tady prostě. Počkáme ještě mrchy kolem propochodují. Proba to už točíme hodinu a půl pomalu. No právě. Hodinu bych řekl. A my za chviličku jdeme místo na disku, takže ještě jeden život a konec. Tak to bude rychlý, dám shift. Počkej, mě něco napadlo. Shift klik je do meče, že? Ne. To se probovat dělat. Nebudu to zkoušet. Počkej.
Takhle to bylo do meče. Jo, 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 mám to v meči. Pěkný. Teďka můžem. Kompršpracen? Já jsem tvůj otec. Ne. A musíš mít modrý meč, to neumíš. No počkej, on měl modrý, jak to dělá? Shift, klik, levý. Počkej, si spáně zkusím. Shift, klik. Jsem tvůj otec. Tak ne. A potom... To bylo jinak, znova, řekni to znova. No počkej, ty jsem Qui-Gon Jinn. Jsme Takže já jsem Qui-Gon Jinn a ty jsi můj malinkatý Luke Skywalker, jo? Spíš Obi-Wan Kenobi, vole. Co tam neorientuješ? Jo, přesně tak, přesně tak. No. Tak, konec randy. Kámen, voda... Prostě kámen. To bylo hezké. Co bych chtěl páru? Ne. Mrázek. Já vím, já zkusím mě toho elementáře. Ježiši, viděl jste meč? Neviděl. Z nějakého levného japonského kresleného filmu. Ty nejsou nikdy levný. Musí být levné, oni jsou kreslené. Ježišmarja. Hele, nevěřil bys, kolik stojí udělat kreslený film, to je dražší, než udělat 3D film. Jsem tu, hej. Jako žád, já jsem tě nesl, viděl jsem. Neviděl. Osud chce, ať už nenatáčíme. Dobře, takže já to vážně musím ukončit, protože mi opravdu za chvilku dojde místo na disku. Já se nám budou teda pěkně chlámat, až to uvidí. No, tak, já už jsem si zvykl. Máš nějaké slova na závěr? Prosím, nesmějte se nám. Prosím, nesmějte se nám. Přesně tak, to je krásné. A jinak mimo jiné odebírejte videa, klikněte na tlačítko like, protože každé kliknutí na tlačítko like nám vykouzlí úsměv na tváři. A zachrání to mělo před nevyhnutelnou smrtí.